Shoutout Pařížská 28, Dolce & Gabbana, starají se o mě už roky, můžete se podívat na všechny vlastně videoklipy, všude tam mám brutální outfity a pokud mám brutální outfit, je to jejich zásluhou. Že jsme vybrali dobře. Nezdravím holky, prodavačky, jak říkám, nemám si na co stěžovat, že už si cigánský sen, what?